Věděli jste, že v dnešní uspěchaném světě běhá přes 300 milionů šílených lidí? Je to tak. A většina z nich jsou ženy. Tito lidé nezapadají do škatulky normální. Mají větší šanci, že si vystřelí mozek z hlavy. Je jim smutno. Zžírá je minulost a strach z toho, co bude dál. Tito lidé mají diagnostikovanou takzvanou depresi. Je to však elita dnešní společnosti, protože je na světě stále více těch normálních lidí, než těch nenormálních, tedy šílených. No a jelikož je dnes na nás kladen velký společenský tlak, jak být v této uspěchané době výjimečný, úspěšný a hlavně jak nebýt normální, tak s vámi dnes budu sdílet jednu jedinou myšlenku, na kterou se dávat bacha. A tedy jak i vy v této uspěchané době můžete zaručeně zešílet a přijde se k této skupince výjimečných. Tou hlavní myšlenkou, na kterou si dávat pozor, je pomalost. Pomalost má však několik převleků. 6 z nich se teď spolu prozkoumáme. Hlavním převlekem pomalosti je vnitřní klid. To je takový ten pocit, který když přijde a všechno je, jste v klidu, všechno je v pořádku, tak jak má být, nemáte žádný strach, prostě je pohodička. No, jenomže tenhle vnitřní klid právě vás odradí od toho stavu se zbláznit. Vždy, když se tenhle vnitřní klid dostaví, tak si vzpomenu na slova, která mi říkávala moje babička. Říkávala mi, že když se člověk narodí, tak má v sobě takovou svíčku, která hoří. No a podle toho, jakým způsobem člověk žije, tak mu hoří i ta jeho svíčka. Pokud člověk v životě moc spěchá, nevnímá sám sebe, pak hoří moc rychle. Jeho svíčka se pak velmi rychle zkracuje. No a o to tady jde. Pokud chceme jít s dobou, pak musíme hořet rychle, aby naše svíčka uvnitř nás hořila pořádně. Jo, prostě aby se velmi rychle zkracovala. Když jsem postřední odletěla do Skotska studovat vysokou, tak jsem tohle pravidlo zrychlenosti aplikovala velmi disciplinovaně do svého života, každý den po dobu 5 let a úspěšně jsem z toho zešílela. Chodila jsem do školy na plný úvazek, do toho jsem chodila do práce na plný úvazek, dělala jsem za barem. Pak jsem ještě chtěla mít nějaký ten koníček, takže jsem chodila běhat a učila jsem malé děti street dance. No a toho času moc nebylo. Potřebovala jsem čas někde osekat. No a víte, kde jsem ho osekala? Osekla jsem spánek. Prosím vás, spánek vůbec nepotřebujete, spát můžete až v hrobě. Takže díky nedostatku spánku, spala jsem 4 hodiny denně po dobu několika let, tak po pár letech moje tělo konečně pochopilo, že zbláznění je za rohem. Díky nedostatku spánku, extrémnímu psychickému i fyzickému vytížení, mému bohemskému životu, takže alkohol a cigarety, tak moje tělo začalo zažívat chronické záněty močového měchýře. Chronické. To si můžete v praxi představit asi tak, jako když vaše močová trubice vyrábí žiletky na zakázku. Je vám nablití, bolí vás hlava, chcete umřít. Jednoduše řečeno, máte pokaždé v moči krev. Tohle ale je pro šílenství velmi důležitý stav. Zhoršit si svůj zdravotní stav. Tak, abyste se začali cyklit. Moje cyklení vypadalo asi tak, že jsem neustále chodila do nemocnice pro takové ty lentilky, které vám dnes už dávají i bez toho, aniž by vám udělali krevní testy. Říká se jim antibiotika. Tyhle lentilky jsem brala potom po dobu 1 roku, každý den. No a když přestali zabírat, tak se lékaři rozhodli, že mě začnou postupně kuchat. Myslím si, že mnoho lékařů má v dnešní hlavě taky veselo. Pamatuji si velmi živě okamžik, kdy jsem se probudila na lůžku po takzvané cystoskopii.
Cystoskopie močové trubice, močového měchýře se provádí například tehdy, pokud lékaři potřebují zjistit, zda v sobě máte nádor a zda je zhoubný či ne. Pokud je vaše močová trubice zužená, pak je zákrok bolestivější a o dost náročnější. No, co myslíte? Moje močová trubice byla co? Samozřejmě zužená. Takže když jsem se ráno zbudila, tak jsem měla takový divný pocit. Potřebovala jsem na malou. Zeptala jsem se sestřičky, zdali mě pomůže na záchod. Ta se na mě soucitně podívala a řekla mi, jestli nechci prášek na bolest. S koňskou dávkou. Já na ní koukám, říkám, jo, zatím jako úplně nic necítím, ale teď jsem trošku vystrašená. Díky. Odešla jsem na záchod. Sedla jsem se na prkínko a začala jsem se postupně uvolňovat. A v tu chvíli mi to došlo. Došlo mi, že to je fakt průser. V životě jsem nezažila takhle intenzivní bolest v jeden okamžik. V tu chvíli mi došlo, že je na čase převzít zodpovědnost za svoje zdraví. No jenže to není jen tak, že jo, převzít zodpovědnost za svoje zdraví, co to znamená. Vůbec jsem nevěděla, kde začít, no tak jsem nedělala vůbec nic. Prostě jsem pokračovala se svým bohemským životem. A to se ukázalo jako dobrý krok, protože právě pak přišla depka. Přišla depka a pocit takový té prázdnoty. Pocit, že nic nemá smysl. Já jsem se sama sebe ptala na otázky, proč vlastně žiju. Existuju vůbec? Proč dělám tuhle práci? Proč dělám tuhle vejšku? Proč se vůbec snažit? Navíc, díky mým zdravotním problémům, jsem už moc nemohla chodit do práce za bar, takže jsem neměla peníze, neměla jsem na jídlo a prostě to cyklení se tak nějak jako pokračovalo pořád do nekonečna. Až přišel okamžik, kdy jsem si chtěla vzít život. Jakmile dosáhnete tohohle stavu, tak si můžete pogratulovat. Máte depku, zbláznili jste se. Co mě ale právě od téhleté depky, od tohohle stavu, co mě vlastně dostalo pryč, bylo něco, co jsem nazvala velmi jednoduše. Nazvala jsem to čumění. Prostě ve Skotsku máte Severní moře, takže jsem si jednoho krásného dne takhle jako sedla na pláž a začala jsem pozorovat vlny, život. Bez toho, aniž bych měla v ruce telefon, knihu, noviny, nebo abych poslouchala hudbu. Prostě jsem jen tak si sedla a koukala do blba. No jo, jenže to jsem ještě nevěděla, že pomalost je právě dalším převlekem pomalosti a tudíž se na něho musíte dávat bacha. Dneska tady možná uvidíte nějaké řečníky, kteří se budou bavit o dechu. Prosím vás, těmhle lidem, co si hrají se svým dechem, sedí v klidu jen tak meditují, tak těmhle lidem se obloukem vyhněte. Nemůžete si jen tak sednout v klidu a nic nedělat. Soustředit se na přítomnost, nedej bože na svůj dech, nebo navždy zůstanete normální. Dalším převlekem pomalosti je, kdo by to řekl, otužování. Když jsem měla již zmíněné problémy s močovým měchýřem, tak jsem potkala lidi, kteří se začali otužovat, ale docela jako extrémním způsobem. Koupali se v ledových vanách. No a jelikož jsem od přírody takovej biohacker, mám na sobě ráda zkoušet různé experimenty a tak trošku si ošahávám svět z extrémů, tak jsem do toho šla taky. I přes různé paradoxy a rady mých babiček, že nastydnu a budu mít problémy s močovým měchýřem, jsem se začala postupně otužovat, až jsem skončila v této ledové vaně. Prosím vás, tohle v žádném případě neskoušejte. Váš imunitní systém se totiž začne zlepšovat. Vaše baktošky uvnitř vás začnou zabíjet ty šílené baktošky, o které ale v žádném případě nechcete přijít. Navíc vaše mysl se pomalu uklidní a budete cítit ten vnitřní klid. Takže teďko je podzim, takže ideálně si na sebe vemte dva svetry, troje ponožky, dvoje kalhotky a při chůzi se ideálně musíte potit jako prase. Další převlek pomalosti je takový ten pocit, který přijde, když si uvědomíte, že jste v pořádku tak, jak jste už teď.
Jakmile se tenhle pocit dostaví, tak by vám znova měl vyskočit nějaký alarm a vykřičníky, že je něco špatně. Protože pokud se chcete přidat k této elitní skupince výjimečných, tak musíte sobě neustále živit pocit, že nejste v pořádku. Nikdo z vás. Ani ty ne. Nejste dostatečně krásní. Ani hubení, ani úžasní, ani bohatí, ani barevní. S tímhle bodem jsem paradoxně nikdy neměla problém. Neustále jsem si kupovala hory hadrů a věcí, které mi daly krátkodobý pocit výjimečnosti. No, pak jsem se fotila přes 3 filtry, dávala to na sociální sítě, sledovala lajky, kterých nikdy nebylo dostatek, takže to prohlubovalo jenom ten můj pocit méněcenosti. Což je ale při živení šílenství úplně co? V pořádku. No, tenhle převlek pomalosti má velkou moc. Jakmile se dostaví pocit, že váš život je hrou, takový ten pocit, že můžete cokoliv, tak opět nastražte uši. Mnoho lidí se z tohohle stavu do šílenství nikdy nedostanou. Zabřednou v tomhle stavu nekonečné euforie, kdy se tenhle matrix, zvaný realita, stává smysluplnou hrou, začnou autenticky tvořit, přestanou kopírovat druhé. No představte si to. Jakmile se tohle to dostaví, tak si například zapněte zprávy a začněte na všechno nadávat, jak je svět na hovno, kolik je na světě násilí a hlavně v sobě musíte probudit takový ten pocit, že všechno je vaše chyba, že za všechno můžete vy. Jakmile se dostaví tenhle ten pocit toho, že máte zodpovědnost za to zachránit svět, tak jste na dobré cestě. Protože se přestanete soustředit na ten svůj vnitřní svět, začnete řešit venku. No a jelikož svět nikdy zachránit nemůžete, tak v tomhle stavu jednou zaručeně zešílíte. Posledním převlekem pomalosti je vděčnost. Jakmile v životě trochu my všichni zpomalíme, tak se dostaneme do svého středu, do své rovnováhy. A to náš život může opravdu navždy změnit. Jakmile se tenhle pocit dostaví, tak opět pozorněte. Tenhle pocit začne živit jakýhosi sluníčkáře uvnitř vás a to si nemůžete dovolit. Jakmile v uspěchané době zpomalíte, zabráníte tím tak šílenství, které se stále stává větším a větším trendem. Nebuďte pozadu, buďte in a nenechte se pomalostí jen tak oklamat. Jakmile se náhodou dostaví tady ten pocit toho, že jste vděční, pocit, že všechno je v pořádku, že vy jste v pořádku tak, jak jste, že život je hrou, že můžete cokoliv už teď, že jste v pořádku tak, jak jste už teď. Jakmile prostě ta svíčka uvnitř vás začne hořet pomalu, tak zpozorněte a uvědomte si, po jaké cestě vlastně chcete jít. Díky.